Děkuji za slovo, vážená paní místopředsedkyně, vážení přítomní. Dovolte, abych vás seznámila se stanoviskem klubu ČSSD směrem k zákonům, které předložilo Ministerstvo zdravotnictví v komplexu. Čekali jsme na jejich podání po celou porevoluční dobu, neboť převážně věcná podstata zdravotní péče byla řízena zákonem číslo 20 1966 sbírky zákon o péči o zdraví lidu, byť s jeho mnoha novelami a neodpovídal už především pokroku medicíny. V rámci daňové reformy byl na počátku 90. let změněn i způsob financování zdravotní péče relativně nejpokrokovějším způsobem, a to formou povinného zdravotního pojištění. To představuje solidární shromáždění. Promiňte, paní poslankyně, dámy a pánové, já vás prosím o klid. Děkuji. Já taky děkuji. To představuje solidární shromáždění finančních prostředků, které slouží k financování zdravotní péče pro všechny občany České republiky. Ta by měla být rovnocenná, dostupná, kvalitní a efektivní. Zmíněný balík zákonů o zdravotní péči, zdravotnické záchranné službě a další novelizace zákona o veřejném zdravotním pojištění nebyl uveden žádnou vizí či strategií, což zpravidla předznamenává podezření o nižší kvalitě a efektivnosti předkládaných norem. Bohužel byl zvolen pravicový model, to je opět nejdříve starost o financování zdravotní péče a přitom nemít normu, která hovoří o věcné stránce důležitého zdravotnického systému, najmě v nové podobě. Co se týče novelizace zákona o zdravotním pojištění, mohu konstatovat, že v tomto směru lze podepsat to, co pravila Českomoravská konfederace odborových svazů, cituji. Připravená novela této právní normy zhoršuje postavení pacientů a jejich ústavní právo na zajištění odpovídající bezplatné odborné zdravotní péče. Konec citátu. Podle této novely zákona má mít pacient nárok na péči, která je v souladu s účelným a hospodárným vynakládáním zdrojů veřejného zdravotního pojištění. Zavádí se nárok pacienta na úhradu ekonomicky nejméně náročného zdravotnického prostředku a zřejmě bude zavedena i nejméně ekonomicky náročná zdravotní péče, v zákonu nazývaná zdravotní služba. Tím zákon zásadním způsobem omezuje dosavadní práva pacientů, zejména právo na kvalitní péči lege artis. Naproti tomu byl zakotven paragraf, který se týká takzvaného dříve vysloveného přání, což jakoby potenciuje práva nemocného, ale jde o normu kontroverzní až nebezpečnou. Výše uvedeným konstatováním o takzvaném nároku na péči je postaven základ pro připlácení si za nadstandard, ovšem bez jednoznačně formulovaného zákonného zakotvení. Tím, že takzvané nadstandardy mají být uvedeny ve vyhlášce, teprve dodatečně té v podzákonné normě, je jejich přibývání na snadě pochopitelně s povinným připlácením. Ze zdravotního pojištění se nově bude hradit menší množství léků a zdravotních pomůcek, opět jen těch nejlevnějších. Léky v ceně do 50 korun si bude nemocný hradit sám. Jinými slovy, ten, kterých takových medikamentů má více a přitom zřejmě bude požívat léky méně kvalitní, je na tom paradoxně nejhůř a nejvíce bude platit. Zvýšení DPH může tento problém ještě více zkomplikovat. Je pozoruhodné, že se koalice shodla na základních rysech zdravotní reformy na počátku června letošního roku a za 5 měsíců je zpět ze Senátu. Opět dominovala starost o peníze, respektive zvýšení podíl spoluúčasti, přičemž ta se již dnes pohybuje kolem 17% celkových výdajů na zdravotní péči. Úmysl ještě zvýšit o 5% bude představovat předkládan zákon. Tím je významně ohrožována dostupnost péče, navíc péče dvojích kvalit. Ta bude ohrožena ještě více, když se nově klade důraz na redukci zdravotních lůžek,
kterých nemáme ve srovnání například s Rakouskem či Německem vůbec nadbytek, spíše naopak. Mají se v brzké době rušit celé medicínské obory a spěje se k centralizaci péče do největších nemocnic. Navíc jde o obory s akutní péčí, například porodnice, ba i celé nemocnice. Stimulem k těmto fatálním krokům je opět nedostatek peněz ve VZP. Byla jsem v roce 2005 přítomna přednášce jednoho ze tvůrců slovenské zdravotní reformy, který hrdě prohlásil, že oni se vědomně vzdávají parametrů dostupnosti. Pan exministr Zajac je prý poradcem na současné ministerstvu v české vládě, a tak mám dojem, že chceme kopírovat tehdejší jejich reformu, kde je i úsilí i o privatizaci zdravotních pojišťoven a tak dále. To tedy není výraz pomoci občanům, nýbrž jde o opatření problematicky revoluční a antihumánní. Tyto takřka osudové normy s mnoha nedostatky a s mnoha přijatými pozměňovacími návrhy byly nakonec sněmovnou přijaty především zásluhou koalice takřka bezproblémově, zatímco v Senátu nikoliv, s výjimkou zákona o zdravotnické záchranné službě. I tento nesoulad o něčem svědčí. Při hlasování v poslanecké sněmovně je vždy jednotné hlasování koaličních poslanců, i když na straně opozice je množství věcných připomínek. To však nic nemění na závěrečném hlasování, které je podmíněno dle mého názoru čistě politicky. Ministerstvo zdravotnictví se návrhem zákona vzdává koordinační funkce ve zdravotnictví a současně se zbavuje odpovědnosti za rozvoj zdravotnictví a vlivu na tvorbu sítě zdravotnických zařízení. To je zapomíná na vzpomínanou dostupnost péče s odrazem na její nižší kvalitě a efektivitě. Lze konstatovat, že v úvodu již vyjmenované atributy dostupnost, kvalita, efektivita, které by mělo moderní zdravotnictví respektovat, tyto předložené normy nesplňují. Tím se přispěje k ještě větším organizačním a tím i věcným nedostatkům zdravotnického systému, a ministerstvo zdravotnictví už nemůže být skoro ve vlastním zájmu nadále gestorem zdravotní péče v České republice. Doporučujeme hlasovat pro zákon o zdravotnické záchranné službě, o jeho senátní verzi a ostatní zákony zdravotnického balíčku znovu zamítnout. Děkuji. Také.